Ty vole, tady se vylilo nějaké jezero. Kilimanjaro. Přírodní ubytování, ok, Mount Victory Camp, nějaký si camp je. Aha. Slona, jako to je skvělé. Auto píčí. Tady má farmu. Jaké auto zadám, možná on je. Já mu ukážu. No, zastavil, nic, není za náma nikdo. Bylo za náma auto, ale... A tady voní něco, oheň. Pálí oheň. Je, pěkná vůně. Tu vidíš, tu vodu ty. Jo, tě dopálili. Aha. Nice. Tady na tu farmu jezdí, jo? O, tady doprava, vidíš, tady prasa tu přijede. Aha. Tady pojedeme zítra. Aha. Teraz ideme na riadnu polnú cestu.
Teď už je dirt road, teď už je masakr. Až píši, vydržíš trošku. Tak já nejsem fotek, aby mi nerozpíval. Aha. Tam jsou koně, jaké... Tyšo, vole. 30 ročů, No, chtěl jsem to dostal po čele. Tady toto je zřejmě doleva ta stará Ciniklo, která vede tam naše. Aha. Já nevím která, ale... Tady je strašně moc cest, víš, a jedeš po nich a někdy dojedeš, ale nevíš. Ale kde? Někde Nevíš se kde. tady dá světají důle k těm jezírka. Jo. Ale já To bychom nevím, se mohli podívat přes satelita, to bychom našli. Cože? Že bychom se že bych Přes internet. ostrov našel na internetu jako Google, ne? A normálně ty cesty jako vidíš z vrchu. Podle toho bys to vytisknul, tak bys to určitě jako podle toho mohl jet. To je protože tím, že budeš nachystaný koupit druhé, když nevědeš spát. A jako tady je super na tom, na korbě. Paráda. A já to všetko kamerujem. Na další cesta doleva. Já to tady, já jsem Kurva, teď nevím, kde tady jsou. žila. To je tady úplně jinak, já jsem tady nejel možná rok. Tak se dostaneš, doprava se dostaneš na tu dálnici tady. Pozor. Aha, musíš vědět, že Jo, jo. Masakr tady. Možná kolik minut? To už 17, to nedám na YouTube. Dlouho, že? 17 minut? Hej. No hej, no, 17 minut ještě mám filmovat. Který bych to dělal na YouTube, jakože... Ta vypnout. To pár minut, tak se tam dá nádal, jak už to je. Tam já Ta nevím, 20. vypnem teraz. Ok, tak dej. Dobre, tak to vypnem. To můžu dát na Počkejte, YouTube. prejdeme.